že on si právě myslel, že kdyby jsem dal... Že Kevina začali pálit oči a vahle pocítil kovovou paku. Udělalo se mu špatně. Kyselá šťáva mu vletěla zpátky do krku. Neudržel se zpátky. Všichni tady umřou. Kevin si vzpomněl na příběh ze základní školy o tom, jak Afričané žijící na pobřeží chytají malé kupičky do kokosového ořechu. Pojedu autobusem. Hňapla po kabelce, hodila si ji přes rameno, vyběhla z pokoje a práskla za sebou dveřmi. Ty vole, tohle to je dement. Sergio na ní, celý natrní, čekal v Estepóně před poštou na elegantní pobřežní promenádě lemované palmami. Čuráku, ty vole. Plážové bary byly plné hostů a večerem se linu... Ty vole, co se divíš? Ty jsi mrdé skurvenej, ty vole. Celkem ještě jako třeba jako potraviny můžou být bezpečný, ale samozřejmě konzumujeme celou řadu dalších věcí, když tam jsme, a nebo oni třeba používají v některých místech hodně třeba hmyz, který se jí třeba v Ázii, to je dost běžný, že třeba...
jeho kalhot, ale jsem si ustoupil. Servas mezi soucovýma nohama uviděl plameny v krbu, oslepoval ho. A pak už to šlo všechno strašně rychle. Odveďte zbraň, křikl kdesi vlevo nějaký hlas, který Servas už nikde slyšel. Já jsem nemožnej člověk, tolik lidí na to koukal. Bavíte si to? Uškali po mně, sousedky v domě, nedajli medaily, že je po mně. Co jsem se načekal, ona mě přišla, prej na mě náhodou žádná nevyšla. Já jsem se těšil na tu medaily. A teď? Dajli mě, anebo nedajli. Určitě ano, a uvidíme, možná, že prostě se tam bez Nino Václava Klausa. Čau. No právě, že jedu. Teďka jsme tady tlačili auto, který nevyjelo kopec od Metvořic nahoru. Kouže to jako kráva dneska a několik bouraček a fakt je to jakoby hodně špatný. Prosím tě, já jí to, Babiš, se to řeknu, já se tam za chvilku dorazím. A babičce řeknu, že prostě to nejde. Nejde.